Co je konce? No, myslím si, že moje máš, že mu dáváš cecku, vole. Jo, kouše. Au! No. Je to cecka. No, myslím, že to je Googlík, vole. Těch tyček, pak. A, ale mástis, podívej. Ty vole. Co je vůzník? Vůzník. Ukaž si na pusku, vole. Jo. Co je vůzník jak toho? Ty hlavu, ty vole, vůzník. Oh,